Na světě existuje jen jedno hrdinství. Vidět, co je ten mírný je a milovat ho. Přejeme všem krásné jarní odpoledne. Jsme žáky z 9. třídy ze základní školy Teršova v Ruborku. Kristýna, Klára, Natálie, Kristýna, Lucie a Natálie. V letošním ročníku jsme prostřednictvím ředitelky Schrödingerova institutu Gabriely Doušové a koordinátorky projektu Lucie Sedovákové oslovili vyprávění životního příběhu řádovou sestru Bohuslavu. Víra sebe sama je podstatou hrdinství. V Jiříkově působily boromejky v klášteře již od roku 1868 až do roku 1990. Poté byl klášter opuštěn a využití se pro tuto budovu našlo až v roce 2012, kde se začal s rekonstrukcí a sídlí zde dnes Schrödingerův institut. Téma postavení církve a věřících za totalitní doby bylo velmi náročné a z důsledky se naše společnost potýká dodnes. Komunisté po roce 1948 rozjeli protináboženskou propagandu a zastrašování lidí. Došlo i na zatýkání kněží a řádových sester. Po totalitním režimu se také dařilo narušit církevní struktury zevnitř pomocí duchovních, kteří byli ochotni skloubit ke spolupracovat. Komunistů se nakonec téměř podařilo vytlačit víru z lidských životů. I přes všechny okolnosti se mnoho lidí víry nezdalo, než jsou pro nás podle situace z práce. Nelze být vždy hrdinou, ale vždy může zastat člověka. Takovou inspirací je pro nás řádový sestra Bohuslava a její životní příběh. Sestru Bohuslavu jsme navštívili v Praze, klášteře svatého Karla Boromejského, a byl to opravdu krásný zážitek. Vyprávění sestry Bohuslavy bylo nejen velmi působivé a dojemné, ale také často humorné a plné nadhledu na život. Byl to krásný prožitý den. Na závěr bychom chtěli poděkovat především sestře Bohuslavě za vyprávění se pomocí Lucie Sedovákové a Petru Čílovi a naší paní ředitelce, která nám dodávala mnoho sil a sladkostí. Ještě chci dodat. Nemá smysl být hrdina v očích celého světa. Občas nám totiž stačí jedna osoba z miliardy, která nás hrdinství probudí. Mezi námi žije mnoho lidí, kteří pomáhají potřebným, ale jsou lidé, kteří tomu zasvětili celý svůj život a pomoc ostatním se stala jejich celoživotním posláním. Jednou takovou úžasnou ženou je řeholní sestra Bohuslava, civilním jménem Marie Kovačáková. Marie se narodila roku 1956 v Čeladné na severu Moravy. Vyrůstala v silný věřící rodině společně se starším bratrem na Sarmatě v Beskydech. Její tatínek pracoval v lese, maminka se starala o děti a domácnost. Marie prožívala krásné dětství, v 7 letech nastoupila do základní školy, kde se jinak našla 3 velké kamarádky. Ve volném čase sportovala, dokonce závodně lyžovala a do budoucnosti měla velké plány. Já jsem chtěla mít tak jako 12 dětí a 4 adoptované. Byl takový můj jako sen. A když jsem byla větší, už takových nějakých 10-12. No, takže chtěla jsem jít lékařkou. Vzhledem k tomu, že pocházela z nábožensky zaměřené rodiny, tak se na střední zdravotnickou školu dostala až na odvolání. Ve svých 17 letech však poprvé zažila pocit čisté radosti. Mám takový zážitek, že jednou při tom lyžování z takové čisté radosti z toho sportu a z přírody. Najednou jakoby, jsem tak jakoby prožila tu čistou radost a najednou jsem si jako uvědomila, že ale ještě asi je něco jako jiného. A ještě asi nějaká jiná láska, nebo ještě něco většího, než jenom ta láska lidská. Jako brigádnice se dostala do domova důchodců ve Frýlandě nad Ostrovicí, kde se setkala se sestrami Boromejkami. Avšak s Boromejkami se setkala už dříve. Byly to její 3 tety. Po maturitě se rozhodla, že vstoupí do kláštera, což nebylo v době totality možné. Církev totiž byla pod dozorem státu. Rodina to nemohla vědět, i když to pravděpodobně tušila. To bylo v roce 1982, jsem skládala
věčné sliby, ty doživotní sliby a 79 první sliby. Takže do té doby té revoluce jsem byla 11 let jako tajná sestra. V době noviciátu pracovala jako zdravotní sestra v Praze na oddělení ARO a uměla ledvinu. Marie stejně jako ostatní boromejky musela vykonávat své civilní zaměstnání zdravotní sestry. To nás tak jako poučovali, že pokud je, že víru jako zapřít nemáme, nebo je to taková povinnost víru nezapřít, ale to, že jsme co ilegální podnikáme, takže to jako nesmíme vyzradit. Jsme neměli, protože tu odrostíme zase mnoho dalších lidí. Takže to jako v té práci nevěděli. Kongregace zakoupila v Praze velky, kde se sržely tajným klášterním životem a neustále byly sledovány státní policií. Tajný klášter to byl jenom byt v Dalině Nově a ulici na Žižkově. Potom také na Žižkově za Mackovem v roce 3. Potom v Praze ještě, tam jsem byla Praha Brání. A potom tady na Malostranském náměstí, a takže vlastně tam taky od roku 85 byl tajný klášter. A říkali, že tam v té věži tam svatého Mikuláše, takže tam měli tajné státní bezpečnost, nějaké ty vysílačky a tak, protože tam byl ten tajný klášter. Jedním z oficiálních klášterů byl klášter v Jiříkově, který provozovali boromejky od roku 1868 a jeho působnost byla povolena i za totality. Marie také pracovala v léčebně dlouhodobě nemocných v Brně, poté se vrátila do Prahy. Od roku 1990 se řádové sestry již nemuseli skrývat a řád boromejských sester začal pracovat oficiálně. Já jsem prožila tu dobu totality, takže já si jako tady této doby jako vážím. Sestra Bohuslava se roku 2000 stala generální matkou přestavenou. V této vedoucí pozici byla až do roku 2018. V současné době vykonává službu na paliativní péči v nemocnici milosrdných sester svatého Karla Boromejského v Praze. I když mínění o církevních komunitách je ve společnosti velmi konzervativní, my jsme se mohli přesvědčit, že tomu tak není. Boromejky jsou velmi aktivní ženy, plné empatie, nadhledu na život a humoru. A jak sestra Bohuslava vidí své poslání v současném světě? Mám naději, že právě, že to dobro může zvítězit. Někdy je poraženo, udělano, ale někdy zase má tu moc v sobě se nějak jako vzkupit, zvítězit nad tím zlem. Směřuji k Bohu, a Bůh je láska, a to bylo to se vlastně konat dobro,